Posílení střídavé péče. Nebude-li přímo proti zájmu dítěte, měly by ji soudy po rozvodu rodičů ukládat téměř vždy. Návrh novely zákona o rodině pochází z dílny poslanců ODS. Střídavá péče se zatím týká asi 3% z celkového počtu. Děti zatím většinou po rozvodu končí v péči matky. 38letý Aleš Hodina se před 2 lety rozešel s manželkou. Od té doby usiluje o to, aby mu soud svěřil syna do střídavé péče, jenže zatím stále marně. Zatím platí předběžné opatření, syn je podle něj v péči matky a my se vídáme jednou za 14 dní. Což je podle vás málo? Určitě, tak rodič je od toho, aby dítě vychovával, ne aby se s ním stýkal. A i kvůli takovým případům chtějí zákonodárci přepisovat zákony. Poslanec Pavel Staněk z ODS navrhuje, aby soudy měly povinnost střídavou péči rozvedeným rodičům navrhnout jako první možnost. Já si myslím, že tato věc právě v našem soudnictví zejména chybí, protože v tuto chvíli institut střídavé péče a vůbec institut společné péče je využíván velmi minimálně. Staňkovi jde o to, aby soudci svěřovali více dětí do střídavé péče. Přesto chce v zákoně zachovat větu, že soud se rozhodne podle toho, co je pro dítě nejlepší. A to se nelíbí otcům. V té novele stále zůstává naprosto vágní podmínka zájmu dítěte, která není nikde definovaná. Jako bezzubý tak vidí návrh také soudci. Tam, kde rodiče přicházejí domluvení na tu střídavou výchovu, tam se jim bez výjimky vyhovuje. Čili říct, že novela změní počty rozhodnutých věcí ve prospěch střídavé výchovy, se podle mého názoru říct nedá. Více než polovina rozvedených manželství se navíc podle soudců předem dohodne na tom, že dítě bude svěřeno do péče jednomu z nich, a to většinou matce. Střídavá péče je jedno z možných řešení, není to žádný závazný mechanismus, který by měl být uplatňován nebo upřednostňován. Vždycky se postupuje případ od případu. Přesto má Staněk pro svůj návrh podle svých slov velkou podporu Poslanecké sněmovny. Hlasovat o jeho zákonu začnou poslanci už za měsíc. Lukáš Dolanský, Česká televize. Psycholog Václav Mertín, dobrý večer. Dobrý večer. Tak dnes panují výtky, slyšeli jsme tedy to i v příspěvku, že soudkyně někdy nadržují matkám, že svěřují děti po rozvodu do jejich péče i v případě, kdy je prokazatelné, že by muž, otec, dítěte i dítě střídavou péči zvládli. Jak se vlastně vy sám díváte na prospěšnost střídavé péče? No, já se na ní dívám následovně. Musíme vzít vždycky v potaz určité historické souvislosti. Muž nehrál při výchově dítěte takovou roli, ale postupně ten jeho význam narůstá, takže podle mého přesvědčení bude narůstat i jeho podíl na výchově a tedy i počet střídavých péčí. Takže se to nedá odsoudit nebo nějakým způsobem adorovat obecně, ale je třeba tedy přistupovat individuálně a čekat, jak se ten institut ve společnosti vyvine? No, když se zeptáte takhle, tak musím odpovědět, že přece jenom určitá odpověď je, protože dítě má 2 rodiče a má na ně právo, ať se děje, co se děje. To znamená, já jsem jenom chtěl zmínit to, že nemůžeme lámat věci přes koleno, že to chce určitý čas, abychom dospěli třeba do toho stádia, tak jako dřív ti chlapi kočárek taky nevozili, že a dneska to nikomu ani nepřijde, je to samozřejmé, tak podle mého soudu to takhle bude časem se střídavou péčí, ale nejde to ze dne na den. Je vždy tedy v zájmu dítěte střídavá péče, pokud si řekneme, že ten institut ještě úplně zaběhaný není. Pokud ale teď samozřejmě bereme za výchozí stav, kdy je jisté, že tedy oba rodiče jsou nějakým způsobem schopni se postarat o dítě, tak jestli pak je střídavá péče v zájmu dítěte? Tak v zájmu dítěte je, aby mělo oba rodiče. To jako z hlediska psychologického já neumím říct nic jiného, ale samozřejmě já si uvědomuji, že jsou v životě různé komplikace, které tomu zabraňují. Že když už třeba dítě chodí do školy a ti bývalí manželé bydlí od sebe 200 kilometrů, tak si já třeba vůbec neumím představit, jak by se to dalo zorganizovat, pokud oba zůstanou na svých místech. Takže jsou i určité objektivní podmínky, které to buď usnadní nebo zkomplikují. To je vlastně to, na co jsem se ptala. Jde mi o to, jestli vlastně, když dítě neustále pravidelně střídá prostředí, ve kterém žije. Jestli se dá říci, jestli to tomu dítěti prospívá, jakoby v tom ohledu, že je flexibilnější, že neulpívá tak příliš na prostředí, zvlášť v dnešní době, kdy se od lidí jistá flexibilita očekává, tak jestli tím vlastně dítě tímto způsobem roste pozitivně, anebo jestli mu to spíš může škodit právě v tom ohledu, že ty kořeny jaksi neprolínají úplně dovnitř toho jeho dětského vědomí.
Já jsem přesvědčený, že dítě zvládne 2 domovy, nebo jeden tedy domov, ale na 2 místech, když jsou tam osoby blízké, tedy maminka a tatínek. Kdyby platilo to, co jste říkala vy, že to jako zvyšuje flexibilitu, takhle já jsem nikdy neuvažoval, tak by bylo snad nejlepší, kdyby se dítě každý týden stěhovalo někam úplně jinam, bylo by teda super. No, to by se mu určitě nelíbilo. Ale řekl bych, my někdy uvažujeme podle sebe, podle dospělých. A já se přiznám, já už bych 2 domovy nezvládl. Ale u dítěte je to, myslím, jinak. Tam je s největší pravděpodobností důležité to, aby tam byli ti lidé a současně, aby tam byly ty jeho věci. Takže pokud se i objeví v těch obou bytech nebo v obou místech jeho věci a jeho lidé, tak si myslím, že není problém. A je nějaký věk, ve kterém to dítě snáší hůř střídavou péči? No, já jsem o tom přemýšlel, možná plácnu něco a budu za to kritizován, ale třeba do takových 2 let bych asi tu střídavou péči, tam bych byl hodně opatrný. Protože přece jenom si myslím, ať respektuju to, že i ti muži, že to jako muži zvládneme stejně dobře, někdy mnohem lépe ještě, tak přece jenom si myslím, že to malé dítě, když si potom má vybrat, tak zpravidla volí toho nejbližšího, a to je máma. Do těch 2 let. No tak asi přibližně. Jasně. To bych... Jak děti snáší ten moment, kdy třeba s jedním z rodičů odcházejí do prostředí, které je podstatně horší z hlediska sociální zajištěnosti, řekněme, do prostředí, než ve kterém tedy bylo nebo žilo do té doby. Vnímají to i malé děti. To je totiž taková dnes vlastně problém současné doby, když třeba žena odejde s dítětem z dobře zajištěné rodiny, pokud se nepohodnou, může se třeba ocitnout v prostředí, které není až tak sociálně zajištěné. Jestli i toto malé dítě vnímá, anebo jestli je mu to jedno? Ne, jednomu to určitě není, ale víte, to je vždycky hierarchie těch hodnot nebo těch přání, jak to dítě vnímá. To znamená, ono určitě vnímá, že třeba tady může na počítač pořád, kdežto tady se musí třeba dělit se sourozenci, nebo že ho tam není jako vůbec, ale pořád bych řekl, že z hlediska zájmu dítěte i z hlediska jeho rozvoje je důležitá ten vztah a ta osoba. Takže já z hlediska dítěte, to samozřejmě nemusí být vždycky to úplně nejšikovnější, to jako beru, no tak je radši, když to má, jako jsou ty podmínky lepší, ale já bych preferoval ten vztah k dospělým lidem. Je nějaká univerzální rada, která se dá rodičům dát, kteří tedy uvažují o střídavé péči? No, ta je, myslím si, že existuje, ale ta platí pro jakýkoliv rozchod. Říkal jí, asi ne první, ale pan profesor Matějček, že by lidi, kteří se rozejdou jako manželé nebo jako partneři, tak by neměli zapomenout, že se nerozcházejí jako rodiče. Děkuji vám za rozhovor. Naschledanou a dobrou noc přeji.